asi není nic, co bych nesnět. Ta omáčka je moc dobrá. Sladká tečka, tak to asi má být. Ono to jako nevadí, když to takhle vyteče. Ale nemělo by to týt z toho prtínka. Jako nejsem nějaký profesionál. I když je to strašně jednoduchý, tak tam je hrozně moc úskalí, jako který můžou dopadnout špatně. Prostřeno v premiére dnes o 18. na Jojke.